Vážení Pražané, milí návštěvníci Prahy. Jako primátor mám tu čest vás přivítat na dnešní show. Letos místo klasického ohňostroje vyzkoušíme něco nového. Divoké odpalování petard a rachejtlí totiž zatěžuje nejen zvířata a životní prostředí, ale také spoustu našich spoluobčanů. Videomapping je tak mnohem ohleduplnějším a modernějším zážitkem, který, jak věřím, si všichni společně užijeme. Jsem velmi rád, že proto mohu upřímně popřát vše nejlepší do nového roku opravdu všem. Dnešní videomapping je oslavou nového roku a zároveň nás přiměje k zamyšlení, jakou chceme mít naši milovanou Prahu do budoucna. Chceme ji přece plnou života, čistou, rostoucí, moderní, bezpečnou a ohleduplnou ke všem jejím obyvatelům. Takovou, aby se v ní žilo dobře nám i našim dětem. Takovou, na kterou je pyšný každý v České republice a kterou chtějí navštívit lidé z celého světa. Praha bude taková, jací budeme my. Přivítejme tedy nový rok my všichni společně. My všichni jsme Praha. Praha. Dali jste mi jméno Praha. Viděla jsem tisíce východů slunce. Vyslechla miliony lidských příběhů. Postavili mne tisíce vašich rukou a jste to vy, kdo mi dává život. Vám vděčím za to, jaká jsem. Já jsem vy, vy jste já, my jsme Praha. My jsme také Praha. To už je zase prvního? To není možné. No vždyť už jdu. Spočítala si káčata? No tak, teď není čas na hraní. Chvátejte, musíme pryč, za chvíli ten rámus zase vypukne. Ale ona nás neslyší, nacpala si granule do uší. Kam si cpeš ty oříšky, vydej to zkusit, ještě by ti to po cestě zaskočilo. A ne, že si zase budete dělat o kapu tobogán. Zbal si honem věci, odletáme pryč, za chvilku ten randál zase spustí. Zastavte, nikam neutíkejte. Letos je to i pro vás. Pššššt. Praha čistá. Thank you.
Praha rostoucí. Praha živá. Děti jsou naše budoucnost. Thank you.
My jsme Praha. Šťastný nový rok 2020.